Ať máme jakýkoliv objekt, ať je to člověk, propast, nebo v tomhle případě třeba auto, tak ho můžeme zabrat v nějakém detailu, anebo ho můžeme zabrat v nějakém blížším záběru. A e, samozřejmě pak je spousta záběrů mezi tím. A naším cílem je, abychom ty záběry, které dáváme za sebe, optimálně měnili, stříhali. A tedy nyní, když by bych pustil toto video a soustředil se pouze na to, jak následují ty záběry z hlediska velikosti záběru, tak zjistíme, že vlastně hned ten, hned ten úvodní záběr byl vlastně nějaký celek, kde to auto vidíme celé, ale díky přiblížení se nám velice rychle ten záběr vlastně změnil na nějaký takový polocelek, polodetail. Ve chvíli, kdy jsme měli polocelek, polodetail, tak buď bychom se mohli vrátit zpátky k celku, což ale by bylo takové skákání tam a zpět, takže nyní další záběr, máme detail. Všimněte si, že vlastně tady máme ostrou jenom část té značky a ve chvíli, kdy já ten záběr nechám popojet, tak se nám přeostří na druhou část té značky. Takže podobně, když si vzpomenete, byli jsme v lese a přeostřovali jsme z větívky na větívku, tak tady máme vlastně úplně stejný princip použitý, jenom v absolutně jiné situaci. Takže přeostřování můžeme využít a obecně díky vlastnostem těch našich kamer to přeostřování nám bude fungovat spíš u těch detailnějších záběrů než u těch celkových záběrů. Takže tady máme detail, no a další záběr už tolik detailní není. A následuje opět nějaký záběr, který je celkovým pohledem na to auto, ale protože střídáme nejenom velikosti záběru, ale i typy záběrů. Já vám doporučuji typický kameraman, když to nebudete točit zrovna vy, ale natočí to někdo, kdo ještě neprošel těmi kameramanskými základy, tak...